dog? Ale byla to celku zamávej. Hele, tady se zámi, tak něco ukážu. Zamávej tučňáka. Karkulko, ale nesmíš mě takhle učítat, ano? Hele, plavej, já jdeme. No, tak si tam vylez a musíš se dobře. Ale já na lámku jdou. Chceš pomoct? A to je tamhle, tam ptáky, nějaký kapny.